tak Sudety to je pro mě prostě srdcová záležitost. Pamatuju první ročník, to jsem vlastně jenom se na tom spolu podílel, protože to dělal Jarda Soumaru, který to vykopal vlastně z ničeho. No a teďka to je na mě, no, už nějakých těch 30 let prakticky, že jsme u toho od začátku a věřím, že se to někam furt posouvá a nechceme prostě se nechat tou mašinérii biznisu úplně převálcovat a držíme si furt takovou svoji lajnu. Tak co, Hektore? Super, zatím. Líbí se vám to? Jo, ještě by to chtěl nějaký držák tady. Nějak to nemůžu opustit, protože mám takovou zodpovědnost k tomu závodu, k těm lidem, k té krajině a snažíme se prostě ten závod furt dělat trošku ve starým, jako aby ty lidi tady přijeli rádi, aby se pobavili, aby na sebe byli hodní, ale aby si to užili a aby ta trať byla prostě poctivá a dobře zajištěná. Takže to je naše takový krédo a věřím, že i ten 30. ročník, že prostě za rok vlastně, že ještě uděláme a pak se uvidí, jestli to posuneme úplně nějak organizačně dál. Pro mě je to asi úplně jako hodně srdeční, protože já tady závodím od kadetů nebo možná i od žáků, takže to už je před nějakýma 20 lety a od těch dob jsem jezdím pořád. Je to legenda, asi nejtěžší maraton u nás a rád se sem vracím. Pro mě to bylo prostě jakoby takový životní sen, ty Sudety prostě vyhrát. Což se mě povedlo, za co jsem strašně rád. Vlastně vyhrál jsem je dvakrát, takže jsem si splnil takový sen. Stojí to za to, prostě. Je to nejtěžší maraton v České republice a právem a Sudety jsou jenom jedny. Ty Sudety si myslím, že jsou postavený tak, že vlastně ten začátek je lehčí, ta první hodina je lehčí na rozjetí, což si myslím, že je po ránu takhle super. Tak tam člověk vyjede na ty panorámata na to Broumovsko. Jo, tam si to užívá ještě, protože má všech 5 pohromadě. Pak ty pravý Sudety začínají na pasou a pak jsou takový ty ikonický sjezdy. A Sudety jsou v tomhle specifický, že každý ten sjezd je každý rok úplně jiný, takže pokud si to ten někdo nedojede najet, tak to na bočí nikdy nesjede. Nejatraktivnější místo je prostě Hvězda. Jo, tam je spousta fanoušků, spousta lidí, kteří se tam přijde podívat a myslím si, že pro všechny závodníky je velká prestiž tu Hvězdu sjet. Ale je to pozdě, je to na nějaký 4. hodině, na nějakým 80. kilometru, kde je člověk hodně unavený a tam se chybuje strašně snadno. Tak ta nervozita tam trochu je, když tam vidím ty lidi. Už to dávám docela na jistotu, tu Hvězdu. V prvních ročnících, když jsem tady začínal, tak to bylo takový 50/50. Prostě Hvězda, nebudu o tom, prostě to zná každý. Hvězda a Sudety, to je prostě pojem. Samozřejmě vyhrál jsem, takže jsem nadšený a i ten den byl takový jako hrozně fajn, od rána bylo relativně teplo, sluníčko, věděl jsem, že nebude žádný extrémní bahno, takže jsem se na to docela těšil. Po nějaký hodině jsem zjistil, že nemám úplně špatné nohy a tušil jsem, že si o tu bednu asi mám šanci zazávodit. Tak střídali jsme se docela dlouhou dobu ve třech, ještě s Tomášem jsme tam jeli a on byl teda super rychlej ve sjezdech, my jsme ho vždycky museli s Michalem dojíždět, ale ta spolupráce tam byla docela dobrá. Snažil jsem se nedělat chyby, hlídat si kluky a vyšlo to teda až úplně posledním kopci, kde jsem ho vorval, Honzu Jobánka, protože jsem si furt nevěřil, tak jsem to zkusil až úplně na závěr a jel jsem totální šrot tady do cíle dolů a dalo mi to. Je to strašně příjemný pocit projet tou poslední zatáčkou a vidět tu cílovou bránu. Milena Kalašová v cíli K3 Performance.
to brali jako oslavu kamarádových 40, takže jsme to opravdu pojeli ze vším všudy, včetně těch piv, takže počasí nám těm pivům docela přálo a bylo to dneska naprosto parádní. Opět. Gely jsou jedna věc, ale pivo to všechno spraví pak nakonec. No tak příští rok máme 30. ročník, výročí. Chceme udělat velký mejdan, trať zůstane stejná, chceme prostě, aby byla super označená, aby nedošlo k tomu, že náhodou někde někdo váhá, jestli odbočit, neodbočit, aby to bylo prostě s ohňostrojem, s pořádnou kapelou a aby ty lidi přijeli na ty 3 dny. To je pro nás jako stěžejní, aby jsme si to všechny užili. Sudety prostě krásný kraj, krásný terény na bajkách. Když vyjde počasí, tak jako nádherně strávený víkend, jako určitě kdo má trošku rád horský kolo a rád se sveze v těžším až těžkým terénu, tak určitě ať dorazí a neudělá chybu. Prostě 2. zářijová sobota je prostě nutnost být tady.